Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat historii vyhledávání v prohlížeči Google Chrome na našem telefonu. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Chrome, otevře se nám náš internetový prohlížeč a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku tří teček. V tuto chvilku se nám zobrazí podmenu a zde přejdeme do položky historie. Následně nám je zobrazená kompletně celá historie našeho vyhledávání. Zde buď kliknutím na křížek můžeme smazat konkrétní stránku, pokud bychom nechtěli třeba smazat historii za celý den, případně celou historii. Pokud bychom právě naopak celou historii chtěli smazat, v horní části klikneme na text Vymazat údaje o prohlížení. Nyní se nám otevře nová stránka a zde v sekci časové období si vybereme čas, za který chceme naši historii smazat. Můžeme to udělat například za den, a nebo taky za celou historii vyhledávání, což znamená od počátku věků. Mně stačí za posledních 7 dní, takže vyberu tuto možnost. Nyní ještě musíme určit, co všechno chceme smazat. První možnost je historie procházení, což je historie našich stránek, které jsme navštívili. To já určitě chci smazat, takže tuto možnost nechám zaškrtlou. Dále se zde nachází možnost soubory cookie a data webových stránek. Pokud necháme tuto možnost zaškrtlou, je možné, že budeme odhlášeni z některých webových stránek, na kterých jsme byli přihlášeni. Takže já tohle to úplně nechci, tak tuto možnost odškrtnu. A poslední možnost jsou obrázky a soubory v mezipaměti. Toto mi nevadí a proto nechám možnost zaškrtlou. Každopádně velmi podstatná je pro nás první možnost, a to historie procházení. Pokud toto máme určené, klikneme v pravém dolním rohu na modré tlačítko Vymazat data. A je hotovo, jak můžete vidět, historie našeho prohlížení za námi vybrané časové období byla smazána. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.